Jak se bude lidi, vítejte u asi páté části Let's Play na hru WWE 2K16. Dneska budeme opět pokračovat v Austin modu a la 2K Showcase. Jo, ještě musím i předem říct, že až pozdě jsem si všiml, že i v těch zápasech je taky hudba, kterou vůbec nemůžu dát pryč. Takže budu ji muset taky mazat. A ještě i ty scénky taky, takže asi tak. No to jsem chtěl říct, můžeme se do toho pustit, jo. Zítra můžete očekávat tak zhruba možná 2 až 3 videa, možná jenom 2. Ale uvidíme. Tak, jdeme na to. Tak lidi, byla tam scénka, kterou jsem musel taky odstřihnout. Teď jsem zvědav, jestli tam bude i ta hudba. Na tom úplně míň, no tady asi nebude hudba, protože by tam museli nastupovat. Tak, to pak tady máme jeho zápas. Shawn Michaels versus Stone Cold, to je WrestleMania. Nevím, která je to teď zhruba. WrestleMania, teď jsem zrovna nedával pozor, takže... Oh. Jo, a jeden fanoušek mi taky psal, že v tomto modu je taky i Mike Tyson, takže jsem zvědav, kdy ho tam uvidím. No spíš ve které části. Sudejo! No, výborně, krásný clothesline. Víc jsem to řekl, že je to pěkný clothesline. Jo, no a ještě než začne, tak bych vám chtěl poděkovat za vaši podporu a komentáře, že se mě furt ptáte na různý věci ohledně WWE, DC Comics a taky, že se pořád díváte na moje videa a ještě dáváte i lajky. Toto si fakt moc cením. Nebýt vás, tak bych teď tady na tom YouTube nebyl. Takže ještě jednou všem vám moc děkuju. OK. Neříkej mi, že tam to je Mike Tyson. Ten týpek tam na druhé straně a až teď jsem si ho všiml. Prosím, trošku záběr tam, no. Oni z Tysona udělali bělocha nebo co? Ne, to není běloch, to je normálně Číňan. Vážně nebude být? Vážně? To si děláte ze mě srandu. Ty krásko. Oni z Mike'a Tysona udělali Číňana, ty vole. O, OK. Takže to ten zápas, no. Super, tyhle jsem se dělal, jo. Musím si přiznat, že hry a celkově WWE 2K16 hraju jenom, když natáčím, protože jako nemám čas v této době hrát. Což je fakt škoda, protože mě zrovna láká hrát teď zase WWE. Jo, ještě jsem i přemýšlel, jestli bych si neměl koupit takový ten přístroj na nahrávání, ale myslím z PS3, protože kdybych ho měl, tak bych mohl nahrát třeba hry SmackDown vs. Raw 2008, 2011, 12, 13 a další hry. Ještě i přemýšlím, jestli si ho mám pořídit. Alebo víte co, napište mi dolů po této videu váš názor, jestli si mám ten přístroj i to pořídit a natáčet taky i hry z PS3. Protože pokud ano, tak to bude jako hodně dost zajímavý. Protože už je to asi dávno, když jsem hrál naposledy SmackDown vs. Raw 2008, to je sakra hodně dávno. Jo, jasně, teď jsem zapomněl na ty úkoly, takže mu udělat ten stun gun, jo, dát mu pěkně o ty provazy, přesně, tuto, ano, výborně. Teď zranit Shawna Michaelse, OK, bez problému.
Do rohu půjdeme pěkně. A pokud, no tak asi ne, jenom myslel jsem, že si ho pěkně posadím nahoru do toho rohu a uděláme asi suplex nebo možná něco, prostě, že jo. Prostě nějaký kvalitní chvat. Tak si ho tam dám ručně a je to... Jo, super. Nebránil se, nebránil se? Výborně, super. Co to bude, suplex nebo... Jo, suplex, skvělý, super. A šup dolů. Super suplex, no. Jo, no to byly pěkný. No spíš. No nic prostě, nic. Irish whip, I break it out of ring. A pak jo, jo jasně, chápu to, takže ho vyhodit z ringu. A pak prostě tuto. Jo, to bylo ono. Irish whip. A break it. Jo, a teď ho hodit zpátky do ringu, OK, jasně, jasně. Tak tohle bude asi trošku těžký. Trošku si ho posunu zpátky, abychom ho pak přímo tam hodit. Hele, už mám i signature, super. Ne, sakra! A já myslím, že se bude aspoň trošku i kemácet, když už. Víc jsem to udělal, ne? Jak to? A takže znovu. Musím ho... Jo, takhle. Jo, v ringu, aha, tak to jo, to pak jo. Au, sleeper hold. Beautiful sleeper by Shawn Michaels. No, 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 no. Ripping the carotid artery. Austin is fading. The referee making sure Austin is... If Austin goes unconscious here, this match is over. And oh! Tak a Zebra je zase na zemi, super, nechtěl bych být teď na jeho místě, vůbec. Degeneration a break it, jo. Boom! Co teď? Co mám udělat? Rychlý úkol, damage. Takže mu dáme signature, když už musíme udělat damage. Protože signature mu dá nejvíc, no. Půlku, super. Success complete QTE, OK. On má comeback, jaj. Tak to bude trošku blbě. Jo, vykryl jsem mu to. Get wrecked by Stone Cold Steve Austin. Suplex. Jo, suplex. Super. Krása, krása, tak to má být. Jenom kousíček. Hotovo, už má damage. Success, complete Q. No to bylo asi ono, ne? Teď vůbec nevím, jako co mám dělat. Success complete, nebo co to je. Jo. To je zase nějaká minihra, OK. Jo, to je ta minihra, OK. Tak to jsem fakt blbec. Jo, no tady mu chytne tu nohu. Otočí ho. A nebo mu prostě dát stunner. A bude to. Ne. Ne? Jo, takhle. Bum, aha. A takže to jsem asi... nevychytal. Tak
Tak, hotovo, máme tento zápas za sebou. Super. Ale stejně si ten mod projdu pak zase od znova, protože některé části jsem neudělal zrovna dobře, takže toho budu muset udělat znovu. Jo, no jsem nestíhal klikat v té minihře. Ne, třeba čtvereček a takhle. Tak byla tam další scénka, jo, a ono se nám tam i zobrazilo, že jsme si otevřeli Triple A, že? OK. Ale toho vlasatý, jo. Bomba, žádná hudba a žádná nastupovka. Damage, love. Dude, love, OK. Žádný problém. Jo. Prvně to udělám. OK. Chtěl jsem ho hodit nahoru, ale jak je vidět, tak asi ne, se mu nechce moc. Jo, a teď jsem si uvědomil, že by byla paráda si zahrát zase. Třeba SmackDown vs. Raw 2011. To by byla paráda. Hlavně ten Road to WrestleMania mod. Jo, no, a ještě k tomu. Tam bylo poprvé ten Universe mod. Jo, to by byla paráda právě. No ještě plus tam máme i Nexus ještě k tomu. Takže by to bylo hustý. Originální Nexus ještě plus i jejich tu nástupovku. Spinebuster rules. Perform. Jo, už vím, ale musel bych mít signature, že mu mám udělat ten jeho druhej. Takhle. A tak, ano, přesně tohle jsem myslel. Damage, dude love, outside the ring, takže ho musíme zřídit mimo ring. OK. Tak. Další důvod, proč nenávidět analogovou páčku. Já jsem směřoval jakoby rovně a ono to hodí do rohu, jako co to má být. No tak teď jsem fakt zvědav, jak je bude My Career Mod tady v tomhletom. Ne, ne, sakra, tohle už je i na mě trošku moc. Ty půjdeš. No hurá, konečně. Takže žádný barikády a žádný stoly, i když tam jsou dva, což je super. Konečně tam dali dva stoly. Pak hurá, konečně. Že jim to trvalo, že jo? Jo, powerbomb! A rovně! Teď si dal pěkně hlavičkovo ten stůl. To bych nechtěl. A dělej, šup! Výborně. Throw Dudley Boys in ring. OK. Super. Grab, takže ho postavím a X-ko. Jo. Jo, musíte, no jaj. The Authority, ne? Jo, předtím jsem chtěl říct si The Authority verze 1.0, že jo? Loket, pěkně, bom, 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 no hotovo. Přímo do baterek. No. Ty vole, no. Já se v tom ještě moc neorientuju v tom novém systému, takže
Takže asi tak. Takže to uděláme. Odznova, no, v klidu. Nic se neděje, uděláme to rychle, bude to. Šup suplex. Ten mu dává taky pěkně hodně. Tak. Hotovo, výborně, perform. A ona, bla bla bla, jasně, a zase ten signál, super. Jasně, on se ještě ani nezvedl a dal mi loket, no jasně, že jo. Dobrý systém, jako fakt, jako tleskám normálně. Old school, jako by, no, jo, super. To jsem nechtěl udělat, ty vole. Sakra. Já jsem chtěl udělat ten druhý. Power driver aspoň. Mě by zajímalo, jestli mám ten finisher, jestli tu funguje jedna věc. Zkusím jí. Ne. Ne, tak to nefungovalo, že bych ho vyhodil a dal mu stunner. To asi tady nefunguje zrovna. Což je škoda. Mělo by to lepší efekt. Tak to se nepovedlo. Jop. Já to věděl. Zdrahej linku. Sakra. No. To se moc nepovedlo. Zase. Too fast. Haha. Get wrecked. Je protáhnu krček a bude to. A ještě vodáně. Mal mu zlomil vlasné. Tak jo. Abych to zase nespackal. Ne, to jsem nechtěl. Tak. A šup na něj. Jo, super. Takže zase ho zraní mimo ring, OK. Krvácí. Pozor. Vinci, tady ti někdo krvácí. Asi bude pokuta, že jo? Že jo? Normálně jsem nemohl z té zprávy, že Brock Lesnar a Taker budou muset asi zaplatit pokutu kvůli tomu, že krvácili během zápasu na Hell in a Cell, jako. Really? By to mělo aspoň lepší efekt na ten zápas. Lidem to nevadilo. Spíš naopak. Ne, prostě. Ne. Prostě PG a hotovo. No jasně, že jo. Já už pak nevím, jako, co on zamýšlí, protože tímhletím stylem jako ty diváky nepřiláká. Vůbec. Vůbec. Sakra, musím zpátky do ringu a zase ohodit ven. Pane tvrdák, jo? A až tam zase bude ta scénka s tím Vincem, tak ji přeskočím, protože už jsme ji všichni viděli. Začínám pěkně dostávat. No pojď, pojď ke mně. Jak to? Vyťábel první.
No a proto, už jsem si myslel. Je, zase. Mířím rovně a ono zase do rohu. To jako už mě přestává bavit. Sakra, nemám sílu. Chvilku počkám a dám si. No hurá, konečně. Les. Tak, pěkně signature. No ring, který mu dá pěkně. Tak. To přeskočím, super. Jo! Konečně jsem to stihl. What the? OK. No jasně, že jo. A rychle pryč, a rychle pryč, a rychle pryč, a rychle pryč, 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 pryč. Pryč, no háje. Ha, dobrý. Jelibo stunner. Ještě mám jeden záloze, jo, kdyby náhodou. Prostě get wrecked by Stone Cold. No vlastně. Já už nemám sílu ani. Jsem chvilku počkat, až tam budu mít trošku ty fialový, jo. Running Bulldog. Wipe in ring, OK. Jo. Teď dávat pozor. Co mačkat. Jo, dobrý, já dal jsem zelenou, super. Teď nedávám bacha na další věci. Já dávám bacha jenom, jestli mám mačkat. Takže asi ne. Dal jsem to nebo ne? Jo. Zase. By Dude Love, much to the delight of Mr. McMahon. Mr. McMahon's still at ringside. McMahon and Austin have got amazing rivalry. There is total disdain. Ale, ale. Tady chce někdo udělat switch music. Krade. Is he gonna try sweet chin music? Hey, dude, you're not Shawn Michaels. You're a few fries short of a Happy Meal. Austin sign language. Oh, dude. Ale jako, jo, dobrý. No, aspoň, že to Stone Cold vykryl, že jo? Boom. Sakra, tak nic. Oh. The mandible claws applied to Austin. Oh, that nasty hand right down into the gullet of Stone Cold Steve Austin. Yeah, what happened? And Austin may be moments away from losing. And Dude Love. There's a cover. Going for the cover. Oh, no. The claw again. Referee's incapacitated. Mr. McMahon trying to revive that referee. You better wake up, referee. You'll be fired. McMahon is admonishing the referee. And dude's got Austin beat, but no ref. You don't want to give Austin any second chances, and that's what he's getting here. And here comes another mandible claw. Whoa, look out! 300 plus pounds over the top rope. Thanks, buddy. McMahon is living at Dude Love. Hit with chair outside the ring. Tak rychle, dělej, běž.
Já bych ho sundal normálně. Uhne nebo ne? Ne, dal mu loket. Další loket. Get wrecked. Vypadá to, že další zápas už si asi nedáme, protože už se pomalu blížíme do konce performance Tanera. Sakra! To si já srandu. Běžel jsem, mačkal jsem ten pitomej trojúhelník a prostě ne. Jako vážně. No na to rovnou zapomeň. Ty vole. No jo, ale neviděl mě rozhodčí, což je super. Uf. Už nemám sílu. Mám třikrát stunner. Come on. Wake up. Ježuši, v tom. Tak si to hezky udělej po svým. Sadím se, že teď hraje i hudba, takže ji budu muset dát pryč z toho. Takže ještě ani... No... No prostě tam neuslyšíte i to, co tam teď říkají, jenom uvidíte ty... titulky prostě, no. No, bohužel, tohle zápasy, bohužel necháme až na další video. Ne, na další let's play. A nebo že bychom si dali i ten, asi možná jo, možná. Uvidíme. Kašlu na to, dáme si ho, když už jsme v tom. No, jsem to přeskočil, aby nás netížil čas. Tak, damage hotový, grapple. Tak lidi, a já doufám, že to dáme do těch 10 minut aspoň. Ej, jako děláš srandu. Sundej ho. Tak. OK, jo. Tohle jsem přesně chtěl, jo, jasně. Na komentátorský stůl. To jsou Španělé nebo? Kdo to je? Jo, to byly Španělé. No, spíš Mexičané, jo, prostě. Taker, co tam dělá Taker?
tell you something, JR. Stone Cold makes my stomach turn. The arrogance, the prickly pear persona. Ježiši Maria, ale já chci hodit do ringu, ne furt, já furt směřu vpravo, ne, ono to hodí buď do rohu, nebo do druhého rohu, to je jako taky retardovaný až za ušima. No pojď do ringu, ne? Tak. Oh. Boy, that chance may cost Austin this match against Dude Love, Patterson and Briscoe on the outside. Mr. McMahon is the referee. How can a referee be so one-sided? Look out here. Oh, man. The Austin and McMahon, they detest each other. And now Stone Cold Steve Austin out on the floor and in big trouble. And here comes Dude Love again. Dude Love on the outside. Austin. Oh, neckbreaker. Dude can't neckbreaker, get to the outside, can he? Pěkně. Austin is lying motionless and wait a minute. This is a reminder in this match. Falls count. Aha. Takže mění se pravidla, jo? Is there no depth to which Mr. McMahon will not shoot? And this is where Austin is the most dangerous when his back is up against the wall. He's showing no signs of letting up. Strike. In ring, okay. He's bringing it back inside the ring now. Oh, what impact! Oh, once you get out of the ring, anything can happen. You've got exposed steel. Austin with his right hands on Dude Love. WWE title is on the line. And here's a cover. And the count. Oh, how fast was that count by McMahon? But somehow, Stone Cold still kicked out. Mr. McMahon, the self-appointed referee. Wait, he's calling. McMahon's calling for help here. No, yeah. Give Dude that chair. Dude Love with a steel chair buries it in Austin's abdomen. Oh. And right on the spine of the Texas Rattlesnake. Well, Austin in deep, deep trouble, King. That has got to be it. All Dude Love has to do now is cover Stone Cold Steve. But what? He's going to dish out more punishment. Oh. Double RDDT. Austin's head on a chair. It's over. It's over. No, no. Austin kicks out. The Rattlesnake kicks out. And Vince McMahon cannot believe it. And neither can Dude Love. Dude Love still now armed with that steel chair. And here comes Dude. And oh, Austin. No, ura. Konečně. Tak co bude? Jo, pěkný clothesline. And now a clothesline. Dude Love's down. Mr. McMahon very concerned, as he should be. Oh boy. The chair is legal. The chair is legal. On se to už židlí praštil. That was out of here. That is it. A four-bagger with Austin's chair shot. It is. Come on, ref. Come on, Mr. McMahon. On tě sundá, kámo. What kind of human being are you? He will not count. McMahon is hates Austin. Hey, watch. Tell him. Watch it, don't go. A máš to spočítaný i s úrokama. Perform stunner. OK, ale to bych musel mít nejdřív finisher, no. Cože? On tě ukousne, kámo, on tě ukousne. Co? Dobře, Taker, dobře, dobře. A pěkně, a na stůl. A tebe taky. Já si normálně udělám vlastní roster, ale já si tam dám asi tu arénu toho starého SmackDownu, to asi prvního, anebo to s tou pěstovkou. A dám si tam jenom asi ty legendy. Well, to be honest with you, I don't imagine
On mě ten stunner nenechá prostě udělat, ale já ho normálně za chvilku sundám. Hned, co se postavím. Cože? Ty vole, a dost. Ukusni mu ty prsty, ty vole. Tak co, jo. Já mám kolínko a hezky stunner a bude to. Tak, a co teď? Tak, jedna, dva, tři, jo, vlastně, že jo, no to víte. Bravo, gratuluju, velká gratulace. Jo, ještě jsem se i zapomněl zmínit, že mi vadí, že když si vybíráte pak jako ty hráče do toho zápasu, tak jako už tam nemáte ten výběr, jakoby ten celý, ale jenom ten seznam, což mě trošku jako mrzí a štve mě to, protože už to není takový přehled. A zvedím se, že teď taky hraje jeho hudba a bohužel. Tak lidi, to byl poslední zápas dnešního Let's Play a jsem zvědav, co bude příště. Ještě se takhle podívám jenom. Stone Cold vs. Kane. Monday Night Raw 1998. Nový Championship. No, že bych si do té své show dal i spíš tu Monday Night Raw arénu. Hele, bonusový zápas. Million Dollar Win Champion. No to jsou mi věci. Takže nás příště čeká ten bonusový meč, tenhle ten. A pak Kane a Stone Cold. Já se jenom ještě podívám, jestli je otevřený ten Undertaker s tou motorkou. Ten American Badass. Jsem takhle juknu. OK. Nemůžu být za manažera, že jo? Nemůžu prostě, nemůžu. Sting má třikrát, OK. Stone Cold má taky třikrát zatím. Undertaker... Ještě ho tam nemá, ale... Ten ho tam bude mít až... Až prostě... Ho odemknu, že jo? Se podívám pro jistotu do toho. Odemykání. Option. Unlock. Superstars. Rikishi. To by asi ono, jo. Možná jo. Jo. To by určitě ono, ten Taker na motorce. No, už si těším, až si ho odemknu. Tak, to bude už úplně všechno. Lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky hodně. Dobré video, sdílejte, shareujte, pokud jste ještě nedali odběr, subscribe, tak vám přidejte, protože to mě motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, aby byly častější. Děkuji vám za vaši pozornost, ne. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuální dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotny94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. Tak to už bude úplně všechno a u dalších videí. Čau.